jsme nové prodejny v Pardubicích a v Hradci a proto jsme pro vás připravili takovéto video. Není nám jedno, jak se lidé ve firmě cítí. Snažíme se o příjemné pracovní prostředí. Ahoj, já se jmenuji Standa a kromě pláčků a muziky dělám pekařství a cukrářství Sázava. Tak tady se nacházíme na sladké výrobě, kde tady pracují převážně děvčata a dělají vynikající koláče. No, ten stroj nám rozhodně hodně ulehčil práci. Teďka nemusíme tahat těsta ručně a všechno do nás dělají stroje. Tak já v tím průmyslu dělám už 16 let. Je to spíš tady rodinný. Právě jsme přišli do mého království, kde se míchají kvasy. A teď se budeme podívat na výrobu rohlíků. Pojďte s námi. A tady máme cukrárnu, tady se vyrábí veškeré zákusky. Přáli bychom ještě aspoň tak dvě, tři dobré cukrářky, které jsou šikovný, které to bude bavit a které budou s náma dělat takovýhle krásný dorty. Upečte to s náma. A jsme v poslední největší místnosti pekařství, kde je expedice. Tady rozvážíme veškeré pečivo zhruba na 450 míst. Upečte to s námi. Kdo chce u nás jezdit, tak mu pekárna a píly zařídí. No, tyhle ty auta už mají klimatizaci, takže v létě to je super. Finanční benefity, bonusy, odměny, ty má každá firma. Pro nás firma jsou lidé. Tak jsme tady na ubytovně od pekárny Sázavy. Bydlíme tu rok a půl a je to tu super. Organizujeme firemní plesy s parádními cenami. Sportovní dny. Týmy si čas od času zajdou do hospody, na bowling. My poslední řadě organizujeme příměstské tábory. Upečte to s námi.